Čau lidi, vidíte u dalšího videa. Ano, vrátila jsem se evidentně k tomuhle pozdravu, protože nejsem schopná to dělat jinak. Jo? Zvyk je ještě železnější košile, než jsem si myslela, takže prostě tady budu pořád trapčit. Čau lidi! No nic. <laughs> Vítám vás dneska u dalšího videa a to je drogerkový hol, který vám dlužím už strašně dlouho od našeho posledního plenění drogerí s Eliškou, s kterých jsme vám točili společně vlog a její hol jste mohli vidět v tom uh, vlogu taky, a já jsem vám slíbila, že vám ty věci ukážu ve special videu, což dělám až teď po strašně dlouhé době, za což se omlouvám, ale mm, nešlo to skoro jakoby ani trochu moc jinak, no. E, každopádně za tu dobu se mi podařilo ještě k tomu přidat nějaký kuchyňský útěrky nebo něco, to je jedno. <laughs> a potom už tady mám jeden velký balík z domácí drogerie, takže ten bude velice brzy, doufám, teda víte, jak to je s tím mým časovým jakoby rozpětím. <laughs> A pak mám ještě jeden balíček na cestě. Takový menší, ale přidám to k tomu, takže až je budu mít hezky oba dva pokupě, tak vám natočím další drogerkový hol, takže se nemůžete těšit brzo i na další díl. A vím, že máte tyhle videa rádi, tak snad vám to udělá radost, že si jich teď trochu užijem. Každopádně jdeme na ten dnešní hol, který teda jste mohli s náma strávit vlastně i vy pomocí toho vlogu, který jsme vám s Eliškou točili. No a já tady mám věci jak z drogerie Rosman, tak z DM drogerie. Už se popravdě moc vlastně nepamatuju, co je z čeho, ale je to ve dost jedno. Prostě jdem se podívat na to, co jsem si tam pořídila já. A jak jsem už říkala, kdyby vás zajímalo, co si tam pořídila Elinka, moje milovaná, tak to máte v rámci toho vlogu, který vám nalinkuju tady do toho ička. Když se ho rozkliknete, tak tam rovnou uvidíte odkaz na to video. Jestli už nějakou dobu tyhle ty moje holy sledujete, tak víte, že jsme s Elinkou obě dvě trochu jako úchylní na tyhle infantilní, potisknutý kuchyňský útěrky a toaletáky, takže já jsem tam brala tuhle tu sadu do obalení těch kuchyňských útěrek se včeliščkama, protože proč ne? Aluet je teda mimochodem rozmaňácká značka, odkud jsme brali i tenhle toaletní papír, což je jeden z mých nejoblíbenějších potisků, bych chtěla říct. A jo, i ten druhý, který vám tu budu dneska ukazovat, je super z DMK, ale tenhle ten se Rosmanu strašně poved. Je to jejich řada You Make Me Smile a pokud jsem to dobře nějak jako identifikovala, tak jsou na něm lenochodí. Je prostě mega strašně roztomilý, a hrozně se mi líbí a úplně lituju toho, že jsem vzala jenom dvě balení. Já jsem brala podle mě ještě nějaký mamce, ale fakt sama pro sebe jsem vzala jenom dva tyhle ty balíky a je to chyba, měla jsem toho vzít víc, protože je strašně rostomilej a nevím, jestli ho tam ještě najdete teď A v DMku jsme s Elinkou tenhle ten toaleťák s klokanola neobjevili od značky Sanft, and sichre. Prosím vás, napište mi někdo, jak to vyslovuje, abych to furt neříkala tady jako trotlouplnej protože já nejsem Němčinář a fakt nevím. Ale já jsem tenhle tohleták už objednávala v rámci nějaké objednávky, objednávala jsem ho i Elince a chtěli jsme si ho pořídit právě do zásoby, i když jsme byli na těch jako osobních nákupech, ale vůbec ho v DMku neměli. A já jsem ho potom objevila, když jsem na nákupech byla s mým bratrancem, který za náma přijel, tak jsme vlítli do DMka a měli ho tam strašně moc, takže jsem vzala já nevím, tohle je taky asi dvě balení pro sebe, vzala jsem zase nějaký Elince, vzala jsem nějaký mamce a měli tam i kuchyňský utěrky zase s nějakým ultra infantilním potiskem, tohle to je nějaká jako duha, mráčky, něco takového, prostě veselýho, ještě v té době letního, tak jsem to taky vzala mě i Elince, aby jsme měli něco veselého. <laughs> no, my jsme v tomhle fakt jako hrozně ujetí. no. vám to tady vždycky jako ukazuju, ale mě to dělá radost. Tak, a teď tu mám ještě takovouhle plnou tašku věcí. Jeden z hlavních důvodů, proč už musím tohle video natočit, je tenhle ten duo pack nebo double pack uh, past na zuby od značky Elmex. Mně je nejvíc doporučovala Elinka, říkala, že ho nasleduje i různý takový ty dentální hygienistky na Instagramu, říkala, že tohle je fakt pasta, kterou jako ve všichni doporučujou. Já jsem pro, už jsme jedno balení v podstatě spotřebovali, musím říct, že jsem s tou pastou jako spokojená, je fajn. A jestli lidi, kteří tomu rozumějí víc než já, říkají, že tohle je dobrý, tak klidně budu kupovat tuhle Elmex. Už jsem objednala další, proto že tady už nám zbývá jenom poslední. Jednu celou jsme už dělali, jak jsem říkala, a je to prostě takováhle klasická plastová tuba. Vzali jsme teda tu variantu Sensitive. Já jsem teď v tom dalším balíku, který mi teď jde z tak jsem brala si myslím i tu variantu Sensitive, ale jako bělící. Uvidíme, jaký to bude. A bacha, pokud jste, s tím ještě nejste seznámený, tak můj Ondřej, když tuhle pastu otvíral, tak se divil, co to je jako za uzávěr a samozřejmě je to prosím vás v tom víčku, jo. Musela jsem ho poučit, takže jsem v něčem aspoň zabodovala, protože mi napadlo, že by to mohlo být v tom víčku, takže prosím vás, Máte to jako v tom výčku, takový patentek, kterým zakroutíte, ono vám to odpadne. Tak můžete normálně používat zubní pastu. Hm, to jsem hlava, co? V tom vlogu jste mohli vidět, že jsem tam ukazovala, že jsem potřebovala dokoupit fólii potravinovou. My už jsme jí doma měli dost málo. A já jsem chtěla zkusit takovou tu fóliovou metodu na čištění plechu. To znamená, že na špinavý plech dáte nějaký odmašťující přípravek. Já jsem na to stříkala ten Denkmit vlastně odmašťovač do, na trouby a na plechy právě z DMK. Pak to přikryjete potravinovou folí. Necháte to x hodin působit a mělo by to jít strašně, strašně dobře. Vyčistila jsem díky tomu plechy na starém bytě podle mě celkem jako obstojně, ale popravdě jsem čekala, že to bude ještě trochu větší zázrak. Takže to je jenom, abych vysvětlila těm, kteří se mě ptali, co to je jako ta foliová metoda a takový. Mně to přišlo jako docela známý, jenom jsem to teda poprvé zkoušela sama na vlastní kůži. Pak jsem e, asi na vaše doporučení podle mě kupovala tyhle Denkmit VC tablety. A konečně jsem pro boha našla návod v použití, který je na tom v češtině, protože já jsem to chtěla už, když jsme se do tohohle bytu stěhovali, ještě jsme tady na něm jako pracovali, tak jsem chtěla tyhle ty tablety už dát do toalety a prostě tady je to všechno německy. A tady na dně, prosím vás, jsem teď objevila i český návod. Odstraňuje silné znečištění vápenaté usazeniny, okraje způsobené hladinou vody, močový kámen i nepříjemné zápachy. My jsme s tím totiž měli docela problém, uh, protože trvalo dost dlouhou dobu. Vlastně tady ten, ta voda v tom záchodě jako jenom stála, nikdo ho nepoužíval, takže tam byl dost jako špinavý, byl přesně takový jako zakalený, byl tam vodní kámen, nechtěla jsem to řešit, nakonec jsem to vyřešila, takže jsem to prostě stokrát umila domestosem. <laughs> Jo, a super. Já jsem se totiž bála, že, ty, že, jsem koupila nějaký tablety, které se tady vhazovat jenom do takové té nádržky na vodu e, v toaletě, ale tady píšou, že se to může vhazovat i do záchodové mísy, to je super. Odtokový roury, pisoáru anebo nádrže na vodu a nechá se působit minimálně 30 minut, potom se spláchne. Při silném znečištění se má nechávat působit i přes noc. A případně postup opakovat. Jo, tak tohle okamžitě dneska večer zkouším, nechávám to tam přes noc, uvidíme, co to udělá. Fakt jsem na to zvědavá, uvidíme, uvidíme, ale dávám do toho zase velký jako naděje. <laughs> Doufám, že najednou. Ta, naše toaleta bude ještě zářivější. Zase další problém naší koupelny byla velmi, velmi špinavá stará vana, prostě ta keramika samotná, která ještě k tomu navíc měla na sobě res a to jsem si říkala, že to fakt jen tak něčím dolů nedostanu. No, nedostala jsem samozřejmě, navíc ještě naše pračka nemá jako klasický odtok, ale musíme to vypouštět do té vany, takže ta vana je prostě permanentně zaprasená, a já jsem si potřebovala pořídit tenhle ten klasický, my jsme tomu doma vždycky říkali tekutý písek, <laughs> nevím, jak se tomu vlastně říká, Civ uh, Cif Cream, krémový abrazivní čistící přípravek ze 100% čistícími částicemi. Tak, uh, nevím proč jsme tomu, asi vždycky jsme tomu fakt podle mě říkali doma, tekutý písek, zkoušela jsem to s tím, uh, pomohlo to, ale ne úplně k dokonalosti, takže prostě permanentně budeme mít špinavou vanu, nebo která bude jako vypadat špinavě, no i když už to nejde holte nějak do, dolů úplně. Ale tak všichni asi víme, že tohle je věc, která se hodí mít doma, takže jsem ráda, že ji doma mít bude. Pak jsem od vás měla z toho vlastně mého posledního velkého videa, kde jsem ukazovala ty různé domácí prostředky, tak jste mi tam hrozně doporučovali právě na tu masnotu a na ty trouby. reál nebo Real na trouby grily a krbová skla. Je to na silnou masnotu, usazenou špínu a saze a je to český výrobek. Takže jsem ho vzala do zásoby, protože musím říct, že jak jsem vám říkala tady o té foliové metodě, tak s tím denkmitem, s tou čistící pěnou, kterou dopročovala Ivča Blondýna podle mě a Janka Hrmy a já nevím kdo, tak jsem čekala, že to bude ještě trošičku jakoby, účinnější, trošičku lepší, tak uvidíme až ji do potřebu, jestli tenhle ten reál nakonec nebude pro mě ještě jako ta lepší cesta. Tak, na tyhle ty vonavý kuličky jsem úplně zapomněla, že jsem je kupovala, protože jsem je teď koupila podle mě znova, ty voní perly, tyhle ty Sport od Lenoru Unstoppables Odor Shield Technology Uh, jsem, fakt je mám podle mě tady v tom velkém balíku, který tady vedle mě sedí. No nevadí, budeme mít do zásoby. <laughs> a já, protože Ondra do práce nosí přesně tyhle ty jako trika z toho funkčního materiálu, tak velmi často v podstatě jako tmavý prádlo peru jenom bez a vyváže. Uh, nebo já samozřejmě jako menstruační kalhotky, jo, a takový taky striktně bez a vyváže. Ale musím říct, že přesně tím, jak jako je tam často nějaký funkční oblečení, který je jako trochu víc, že jo, zapocený, tak mám pocit, že to prádlo i po tom vyprání úplně nevoní. No a slyšela jsem, že na ty funkční materiály, nebo vy jste mi to vlastně taky psali, podle mě, přesně v tom samém videu, že na ty funkční materiály tyhle ty perličky vůbec nevadějí, takže jsem se rozhodla, že je budu trochu víc používat. Už jsem tady jako dopoužívám ty, které mám doma už nějakou dobu, strašně dlouho. Já jsem je fakt jako používala jenom tak jako svátečně, třeba na povlečení nebo něco takového, ale teď do toho půjdu jako hodně z hurta a budu to používat právě na to tmavý prádlo, který po většinou nemůžu do něj dávat a vyváš. A budu jich mít teda teď jako hodně do zásoby. <laughs> Tak, snažím se tu vytáhat ještě tyhle ty všechny věci různé do domácnosti. Taky si myslím, že některý z vás mi doporučovali tyhle ty různé jako papírky na zabarvení nebo proti zabarvení prádla. Tak jsem vzala v DMku všechny možný, které jsem tam jako našla. Vzala jsem tady od Dr. Beckman ubrousky na zachycení barev a nečistot. A od mi tu potom ubrousky na vybělení prádla, to chci taky zkusit, ale zase na vaší radu, vy jste mi fakt jako hrozně radili pod tím minulým videem s drogerkovým hólem, tak jste mi radili super věci, jo, za to, že vám chci hrozně do, jako poděkovat. A říkali jste mi taky třeba, že když řeším jako bělení prádla, takže je lepší na to používat klasický sypkej prášek na praní a ne takový ty různý gely protože tam nějaká ta účinná složka jako by v těch gelech nemůže být. A musím říct, že od té doby jsem se teda pořídila normální e, prášek na praní, mám nějakýho Jelena podle mě, kterýho jsem kupovala v Lidlu v nějaký akci. Super, dobrý, myslím si, že fakt to jako na to bílý prádlo je mnohem lepší a ještě k tomu teda ale musím říct, že jediná nevýhoda je, že prostě ten prášek v tým v tom zásobníku, že do kterého ho dáváte v té pračce, takže se mi tam jako uchytává, děláme tam takovou jako vrstvičku, což mi přijde takový jako nechutný a neestetický. Ale kdybyste na to měli nějaký tip, kromě toho, že to prostě jednou za čas musíte vyndat a vyčistit, tak jsem s tím. Vím, že tady mám super lidi, kteří mi jako fakt minule strašně poradili, ale kromě toho teda klidně ještě vyzkouším tyhle ty ubrousky. No a vzala jsem ty ubrousky od Denkmitu i proti zabarvení jako barevného prádla. Do domácnosti tady asi už nic nemám, ale mám tady pamlsky pro belinku, který tady teda hrozně dlouho čekají. Doufám, že to nemá nějakou jako s dobu spotřeby. Mm -hmm. má, ale až do příštího roku, tak to je dobrý. Jo, tak to je parádička. Tak a prosím vás, vzala jsem pamlsky na doporučení Elinky, samozřejmě, což je psí máma už o dost delší dobu než já. A Elinky Šelbinka z DMK miluje tyhle, myslím, že to jsou jako párečky nebo klobásky nebo něco takového. Dine Bestý tyčinka z hovězího masa. Z 68% hovězího masa. Je tam jedna tyčinka. Tak tohle je prej super. A myslím si, že Elinka říkala, že tohle balení je vlastně. To samý, akorát je to nakrájený na menší kousky, nevím. Jsou to mini párečky mix. A ty už jsem bylince rozdělala, když jsme se sem nastěhovali. A dokonce ten Pejsa, který tady je, tak vypadá trošku jak ona, že jo? Má takový stejný zbarvení. <laughs> a chutnalo jí to, tak to teďka uh, dobaštíme, aspoň konečně, když se nám to tady ukázala, chudák pes. Uh, I když on má jako spoustu jiných pamlsků, jo? Takže nějak extra netrpěl, ale <laughs> uh, teď konečně jí to budu moc dát a budeme to postupně skrmovat. Což určitě nebylo jako dobře vyskloněné slovo. Nejlepší PEMZA lomeno pilník na paty je za mě tenhle, ten od Balei z DMK. Vzala jsem si ho hned dvakrát, protože mi doma velmi dlouho chyběl. A jak vidíte, tak jsem ho doteď nerozbalila a nechala jsem mi oba dva tady. Prostě vzala jsem si dvě barvy, růžovou, modrou, to je úplně jedno. Tohle je takový struhadílko, a tohle by se dalo říct, že je jako pilník nebo PEMZA na paty. Já se vám musím přiznat, že tím, že jsem to teď strašně dlouho nepoužívala a nikdy jsem netrpěla na to, že bych měla nějakou jako extra kůži na nohách nebo na patách, tak protože jsem si to prostě jako pravidelně udržovala. A teďkon, mm, jako dobrýho, to ani nedokážu odhadnout, půl roku určitě, jestli ne díl, jsem na to strašně kašlela a musím říct, že přes léto mám ty nohy úplně příšerný. Nedostala jsem se ani někam na pedikuru, prostě tragédie, takže teď dneska jednu z nich prostě rozbalím a udělám si pořádnou pedikuru, pořádně to obrousím ty nohy, protože to je fakt úděs. Ale fakt vám doporučuji na takovýto domácí udržování těch, především těch pad. Tohle já jako jsem používala roky rokoucí a fakt jsem s tím nikdy neměla problém. V Rosmanu jsme snad poprvé s Elinkou objevili, že Isana má pěny na holení a měli nějakou limitku především, tak to jsme jako objevili poprvé. Měli limitku, která se jmenuje Tropical Love s mandarinkou a květů frangip... Pány, Frančipany, nevím. <laughs> je to teda gel na holení a já jsem nikdy od Isany gel na holení neskoušela. Víte, že balea gel na holení je u mě totální stálice, ale Isanu jsme ještě ani jeden neskoušeli. Měli tam poslední dva kusy, pro každou jeden, takže úplně ideální. Mandarinky miluju, uvidíme, jaký to bude. Já si myslím, že to bude úplná klasika, jako ono na těch gelech na holení není moc co zkazit. No a v tu chvíli, kdy jsme tam s Elinkou byli, tak měli uh, akci na deodoranty a antiperspiranty. Já jsem si tam vzala svoji klasiku uh, The Lady Speed Stick, vždycky beru nějakou prostě. tohleto je 24/7 Invisible Protection, bez jakýchkoliv, uh, ne, ne, neměl by nechávat jako fleky na oblečení. Já mám tyhle ty gelové antiperspirant, antiperspiranty úplně asi nejradši. A pak jsem si tam vzala, myslím si, že na doporučení Elišky od Borotalka, tohleto Invisible, jejich Deo Spray. Já jsem si už brala tu jejich tuhou variantu na doporučení Janky Hermy, která to vyhlašovala za nejlepší deodorant nebo antiperspirant. Ještě jsem to neskoušela, ale Elinka zase vychvalovala tuhle tu ideovariantu. A protože já na deodorantní bázi nebo na té klasické svoji jako udržovací bázi používám jak tuhej, tak potom to přestříkám ještě právě nějakým takovým sprejem. Tak jsem se rozhodla, že to aspoň vyzkouším hezky společně. A vím, že Elinka se tam brala nějaký růžovej, myslím si, že v té době novinkovej. A pár nějakou dobu potom, co jsme byli na těch nákupech, tak jsem s ním byla a strašně hezky vonila a ona mi říkala, že to voní ten deodorant. Tak to jsem teda docela čuměla a zalitovala jsem, že jsem se ho nevzala taky. Nebojte se, myslím si, že jsem se ho taky včera nebo předevčírem, když jsem to v objednávku dělala, objednala. Takže ho tady ještě uvidíte. No a protože jsem nejlepší na světě, tak jsem vzala deodoranty i svému muži. Měli tam od Old Spice nějaký takovýhle jako grafický limitky. Kraken Guard, na kterým je jako takhle vyobrazený kraken a potom Wolf Thorn, na kterým je zase jako vlk v lese, to je, asi myslím si, že to je úplně jedno, nevím, co to je za variantu, každopádně Ondřej si myslím, že Old Spice docela, docela, rád používá právě tenhle ten tuhej, jinak ten stříkací si myslím, že má rád zase takové jako z Lidlu, ale tam si nikdy nejsem jistá, který to je. No a to je všechno, přátelé, kamarádi. Takže to by pro dnešek bylo z dnešního drogerkového holu. Všechno. Já doufám, že se vám po dlouhý době tady se mnou u drogerkového holu líbilo. A taky doufám, že se uvidíme velice brzy u nějakého pokračování, který bude fakt jako nabitý a bude tam hodně uklízecích věcí. Vno tomu jako dneska nebylo jinak, že jo? Moc kosmetiky jste tady neviděli, to si budeme povídat. No já prostě už nějak víc nakupuju jako do té domácnosti. A ne, že bych tu kosmetiku jako nechtěla nakupovat, ale nemám pocit, že by teďkon vycházelo něco úplně ultra super nejlepší v drogerce. Wow, co bych nutně potřebovala. Takže tak. Tak jo, budu se moc těšit na to, že mi budete zase dole v komentářích do v komentářích šerovat nějaký vaše rady. A těším se s váma u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau, čau.